Jaspis, rádio Českého ráje. Na Jaspis rádiu nyní uslyšíte pořad Host Jaspisu s paní Pavlínou Honzů, která v Turnově s pověřením rady města organizuje farmářské trhy na náměstí Českého ráje. Tato sympatická dáma provozuje podobné trhy již 5 let, převážně ve středočeském kraji, například v Mladé Boleslavi, Mnichově Hradišti, Benátkách nad Jizerou nebo Poděbradech. U mikrofonu Jaspis Rádia vítám paní Pavlínu Honzů, organizátorku farmářských trhů v Turnově. Dobrý den. Paní Honzů, já bych se vás chtěl na úvod zeptat, jak jste se do Turnova dostali s organizací těchto farmářských trhů, když to organizujete třeba v Mladé Boleslavi nebo v Lysé nad Labem. A naše spolupráce začala s paní místostarostkou Svobodovou, která nás kontaktovala, protože viděla výsledky naší práce v Mladé Boleslavi, Mnichově Hradišti i dalších městech, kde trhy už 5 let děláme. Zároveň na nás dostala reference od zastupitelů ostatních měst, takže nás oslovila a pozvala nás do Turnova, kde jsme vlastně prošli náměstí, zjistili jsme podmínky, jak by trhy bylo možné realizovat a poté jsme se i dohodli na spolupráci, kterou schválili zastupitelé i rada města. A naše spolupráce s těma zemědělcema nebo producentama víceméně funguje na osobní bázi. My ty lidi známe, byli jsme většinou i navštívit. Dá se říct, že jezdí na více do trhů, které organizujeme. Takže když otevíráme nový trh, tak vlastně se podíváme do té oblasti, kam se chystáme, kdo tam poblíž hospodaří nebo kdo tam vyrábí a pozveme je. Zároveň třeba pozveme lidi i z větší dálky, pokud jakoby nenajdeme nikoho, kdo je tam přímo místní. Aktuálně třeba dneska, z jakých oblastí tady ty prodejci jsou a jak je tady zastoupený třeba Turnovsko? A takže dneska na trhu je zhruba 13 stánků, kde bych ráda ještě vysvětlila jednu věc, že zatím to není velký počet trhovců, protože my pořád doufáme a věříme, že se začne hlásit více místních lidí. Nicméně je tady pekárna místní zastoupená, je tady pekárna druhá ze Studence, je tady vlastně pán, který doma vyrábí polštářky, ten bydlí také kilometr od Turnova, máme tady paní z Kosmonos, která přivezla ovoce a zeleninu, potom tady jsou další zemědělci, ty už jsou teda z Polabí, protože samozřejmě Polabí je zemědělská oblast, ty jsou z Dříz, to je u Brandýsa a u zeleniny zatím tady máme také ze Středočeského kraje, takže všichni, kdo tady dneska jsou buď to ze Středočeského kraje, anebo tady z Turnovska. Náměstí je veřejný prostor. Platí něco vlastně ty prodejci, jak i pronájem, nebo jak je to nastaveno tímhletím způsobem? Protože oni samozřejmě si nějaké peníze tady vydělají, tak jak se to vrací zpátky třeba do Turnova nebo k vám? A způsob spolupráce je nastavený tím způsobem, že my jako provozovatel máme náměstí pronájmu, platíme poplatek městu a pak vybíráme poplatky od těch lidí, kteří tady prodávají. A ty poplatky se pohybují v řádu, dá se říct, 100 korun. Jsou to víceméně menší poplatky, protože ten farmářský trh slouží i proto, aby se třeba někdo dokázal rozjet své podnikání pro začátky, nebo je také vzít potřeba v potaz, že sezóna určitého zboží, že když je špatné počasí, ti lidé sem přijedou, mají už náklady spojené, pak vlastně prodají málo. Takže ti trhovci pak nám prodávají. Stejně tak ta informace, když třeba by chtěl někdo místní stopit na trh, stačí zavolat na naše telefonní číslo a my se s ním domluvíme podle toho, jaký má sortiment, jestli je pěstitelem nebo jestli je výrobcem, jak velkou plochu potřebuje a podobně. A kdo vlastně na tom trhu může prodávat? Jsou to čistě jenom vlastní výpěstky, nebo je tam i nějaká možnost třeba komerce, nebo jak je to? Takže na farmářských trzích můžou prodávat buď to přímo pěstitelé své výpěstky, případně může jejich produkci prodávat někdo jiný, ale musí mít od něho pověření, což je doklad, který my kontrolujeme. A pak tady můžou prodávat přímo výrobci, to znamená, když někdo vyrábí doma i třeba rukodělné výrobky, tak je může tady na trhu nabízet. Tak a co kdybych si třeba já na zahrádce načesal pár třešní, maliny, nějaký rybíz, mám taky šanci to tady nějak legálně prodat na tom trhu? Pokud by ta situace nastala, tak já budu velice ráda, protože to je to, na co my přesně čekáme. My si přejeme, aby lidi z Turnovska se do těch trhů zapojili, aby přišli prodat svoje právě přebytky sezónní nebo i případně výrobky. Ze zahrádky svoje přebytky můžete prodat i bez živnostenského listu, protože to jsou vlastně vložené naše přebytky. Pokud něco vyrábíte, už potřebujete živnostenský list. Je k tomu ještě pár drobností, ty každému ráda řeknu po telefonu, ale budu moc ráda, když lidi z Turnovska se do trhu zapojí. Kam se tedy můžou zájemci
si obrátit? Máte nějakou kontaktní adresu a tak dále? Webové stránky třeba? Informace o kontaktech jsou na webových stránkách www.pojizerské farmářské trhy. Tam je napsaný telefonní kontakt i e-mailový. Vždycky odpovídáme zpátky na telefonní čísla, takže není jediný problém se s námi spojit tímto způsobem. A budou ty trhy jenom přes léto anebo celoročně? Trhy každopádně plánujeme pokračovat dál, dá se říct, do konce října, což je klasická sezona farmářských trhů, protože většinou se končívá s dušičkami, kdy vlastně už se přestává prodávat ovoce a zelenina i květiny. Nicméně, pokud bude zájem a bude dostatek prodejců jiných produktů, tak můžeme pokračovat až do Vánoc. Bude to pořád stejně každou sobotu v těch dopoledních hodinách. Dneska tady proběhla kontrola se státní veterinární správy. Co oni vlastně tady na tom kontrolují? Co se týče dozorových kompetencí na trhu, tak vlastně spadáme pod státní veterinární správu, která kontroluje všechno, co se týká živočišných potravin nebo živočišných výrobků. To znamená, že kontrolují u uzenáře, dejme tomu původ zboží. On musí mít doklady o tom, že je skutečně výrobcem, které zboží je z jeho výrobny nebo které případně dokoupil, tak od koho. Kontrolují to, že má správně označené dobu spotřeby, že má správně teploty, že má zboží správným způsobem prezentováno, aby bylo, dejme tomu, chráněno před kontaminací a podobně. Další živočišní potraviny na trhu je třeba med dneska, tak zase, že pan včelař je registrovaný, že je med skutečně jeho, že nemá med na sluníčku. Kdyby tady byly ryby, jako třeba minulý týden, tak opět teploty, způsob skladování, způsob přepravy. To spadá pod veterinární kontrolu. Pak vlastně další, jakoby patří samozřejmě státní hygienická stanice a nebo ještě potravinářská inspekce. Každý má vlastně svou oblast na tom trhu, která pod něho spadá. Ty tři jsou celkem pod velkým dohledem a myslím si, že můžeme říct, že ty potraviny na nich prodávané jsou opravdu kontrolovány. A jak to dopadlo dneska? Bez problémů. K naším hostem u mikrofonu Jaspis Rádia byla paní Pavlína Honzu, organizátorka farmářských trhů v Turnově. Děkujeme za rozhovor a ať se vám daří. Děkuji, bylo jen potěšením. Pořad Host Jaspisu vyrobili Milan Brunclík a Jan Fischer. Jaspis. Rádio Českého ráje.